zajímavý. Jo. To je bordel tady, ty vole. Jsi dobrý prase, ty vole. Opravdu, že jo, ty vole. Čuňárna. Jasně, no. Tak teď málem crash, to je dobrý. Ježi, ty vole. Používejte ty 3 pruhy, prosím. Jsem na to fakt vysazený, vole. Těžký, těžký. No tak požičaj mi naději, dvakrát ti vrátím zpět. No tak daj mi svoju lásku, na pomoc mi rýchlo jet. No tak požičaj mi naději. Mě poser, vole. S dovolením, pane Bavorák. Ale zase ty lidi si prostě našetří v životě prachy. Ale za jakou cenu? Tohle miluju, kámo, když prostě týpek, vole, nechce uhnout, vole, počká až zabrzdím a pak místo toho, aby uhnul, tak se rozjede, vole. Kámo, nemáš červenou? Jak se to povedlo? Já to asi nechápu, ty vole. To víš, jakoby, že se jako fakt třeba chystali na ten Třinec a Pardubice. Ty kámo. Hej, kámo. To není úplně chytrý, jak kdyby, vole. Jsi neslyšel to metro, když jsi chtěl, nebo ty vole, tak ty jsi podíval, nebo co, jako asi ne, vole. To je BMWčko, ty nemají zrcátka. Jáš kozine. Co to bylo? Asi jako já. Ty píčo, to ne! Aspoň nesmrdil na té cestě. Kámo! A neuhneš, jo? Kámo, tak co seš zač? Co seš zač?